Libeňský most je jednou ze staveb, o které v poslední době slýcháme ze všech stran. Hlavní město Praha uvažuje o jeho zbourání. Městská část Praha 7 by ho raději rekonstruovala, ale protože se pořád nedohodli, docela silně chátrá. V důsledku toho po něm jezdí tramvaje rychlostí 10 km za hodinu, některá místa zdobí provizorní ocelové podpěry a skoro všude vykukují vnitřnosti mostu, tvořené betonem nebo železobetonem. Nicméně dnes bych se na most rád podíval jako na dlouho existující městskou stavbu. Nebudu se tedy soustředit na jeho současný technický stav, ale naopak se pokusím zachytit jeho charakter tak, jaký byl posledních 100 let a jaký bude ještě několik pár měsíců. Nebo let? Nebo desetiletí? Libeňský most se svou délkou přibližně 1 km spojuje Libeň, přesněji Palmovku, s Holešovicemi v oblasti Manin. Pokud raději přijmete definici od vodního dopraváka, lze také prohlásit, že spojuje Libeňský přístav s přístavem Holešovickým. A zeměpisně vzhledem k Vltavě můžeme říct, že ji překonává těsně před jejím východním cípem, tedy těsně před vrcholem toho záhybu, který v Praze má. Každopádně Vltava je široká nějakých 200 metrů. Zbytek stavby už je na suchu, ale přesto ten 1 km nebyla nadsázka. Takzvaný Libeňský most je totiž ve skutečnosti soumostí až 7 odlišných mostních objektů, které si teď projdeme. Začínáme směrem od Libně, u památníku 100 km rekonstruovaných tratí systémem BKV. Pokud víte, co je to BKV panel, asi se teď smějete, já jen dodám, že původně byla zdejší trať dlážděná. Ale to už se dostáváme k prvnímu mostu přes ulici Vodstářovu. Ten je mladší než ostatní, které uvidíme, a pochází z roku 1970, ačkoliv se snad mělo jednat o provizorium. Všimněme si zejména nezajímavého zábradlí a schodů. Následující část soumostí navazuje prakticky i hned betonovým poměrně masivním zábradlím. A tento styl architekta Pavla Janáka z roku 1928, některými zdroji označován jako kubistický či alespoň avantgardní, provází všechny další části Libeňského mostu. Například schodiště, kterým můžeme sejít dolů a podívat se přímo na mostní oblouk. Tento měří 48 metrů a toho činí nejdelším obloukem v Evropě z prostého betonu, protože právě z tohoto materiálu jsou oblouky tvořeny. Ve své době to byla úplná novinka. Architekt František Menzel s ní uspěl pravděpodobně proto, že byl beton levný ve srovnání s ocelí a také, že se k jeho tvorbě dalo využít přebytečného písku v řečišti. Otázkou je, jak moc se tato metoda podepisuje na současném stavu mostu. Kromě velkého oblouku ještě tuto část soumostí tvoří dvě rámové konstrukce, které jsou ovšem v současném stavu zastavěné. Po krátkém zděném pilíři, ačkoliv pečlivě obloženém, potkáme ještě jeden rámový průjezd, který je tentokrát auty hojně využíván. Dále směrem na Holešovice se na most připojují ze všech 4 směrů silniční nájezdy a v jejich středu nalezneme další malinkatý most s cyklostezkou. Pokud se budeme stále držet na úrovni pod mostem, narazíme na další 2 rámová pole, která vypadají krásně bílé, ale nenechte se zmást, to je způsobeno pouze jejím natřením, jinak pochází taktéž z roku 1928. A teď se dostáváme konečně k nejslavnější části Libeňského soumostí, její pochopitelně obloukové přemostění samotné Vltavy, doplněné na všech stranách točitým schodištěm a na libeňské straně ještě rámovým podjezdem. Oblouků je celkem 5 a nejsou stejně velké. Vltava teče jen 4 z nich. Navíc si můžeme zespoda všimnout, že jsou složeny vždy ze 4 podélných pásů. Nad každým pilířem jsou v rámci chodníku osazené balkonky i s originálním osvětlením, bohužel již 10 let doplněné neúplně vkusnými moderními lampami. Poslední část soumostí poté tvoří další rámový most, ale tentokrát netypicky, s jedním velkým a 2 menšími průjezdy. Tak to by byl Libeňský most. Pokud jste ovšem sledovali alespoň část videa pozorně, jistě vás musela napadnout jedna otázka. Proč je to soumostí tak složité? K překonání Vltavy nám přeci stačí 1, nikoli 7 mostů. Na tuto otázku vám snad odpovím tím, že vysvětlím, jak to tu vypadalo před 90 lety. Překvapivě úplně jinak než dnes. Libeň byla ve 20. letech předměstím, tedy v dnešním smyslu něco jako možná Uhříně ves. Celou tu dnes zelenou plochu i na druhé straně zabíraly továrny, takže silnice, ošklivé domy, mnoho železničních vleček. Proto je také dnešní cyklistický podjezd tak vysoký. Tudy vedla vlaková trať, stejně jako dalšími rámovými podjezdy pod mostem. Ale ani to není vše. Samotná Vltava totiž ještě před otevřením mostu vedla trochu jinudy. Ve 20. letech bylo její hlavní koryto posunuto blíže Holešovicům a vznikl tak uprostřed mostu velký Rohansko-Libeňský ostrov,
ohraničený velkým ramenem Vltavy a malým ramenem Vltavy. Asi už vám došlo, že právě to malé rameno Vltavy protékalo tím dnes zapomenutým největším betonovým obloukem v Evropě. To znamená, že teď by stál ve vodě. Akorát, že bylo poté rameno zaslepeno a po roce 1950 zkráceno k libenským dokům. Dnes tedy složitost libenského mostu lehce postrádá smysl. Navíc to jeho okolí, kde se sice dnes trochu staví moderní domy, ale opravdu jen trochu. Myslím si, že ačkoliv ta hlavní část přes Vltavu má potenciál, nad ostatními částmi bychom se měli zamyslet a přizpůsobit je současnému městu. Mohu vám prozradit, že se na Metrobusu budeme libenskému mostu ještě dále věnovat. Do té doby uděluji 60% a chci tím naznačit, že tato stavba má šanci být hezká, ale zatím to nezvládá.